Jo? Ještě si vem míč. Míč. Dobře. Učňuj, tak si ho dávejte dopředu, ne hned. Proč s tím chodíte dozadu? Zkuste vyměnit ramena, zkuste to taky na druhou ruku jede. To půjde. Víte, jdeš potom, balony. Míč mám vzadu. Dobře. Dobře. Pojď dobře. Dobře. Jasně, pozor. Pozor, Honza vám řekne tajemství. Já to řeknu jenom tady těm středu, který mě poslouchají. Hoď mi balon. Tajemství tady toho nárazu v rugby je, kápit si to, ale těm vzadu to neřekneme. Ne, jenom pro ty, kdo chtějí, tak přijdou dopředu, jo, ti ostatní. To je tajemství. Tajemství je to, že takhle vidím, jako že se nic neděje. To náraz. Když před nárazem nevyskočím, ale jdu. Jsem na obou nohách, pořádně dolů. Ten náraz je hodně dole a tím ramenem takhle jdu nahoru. A to je celý tajemství.